V rámci 13. kola Moravskoslezské divize se utkali na vlastním trávníku fotbalisté FC Vsetín s FK Novými Sady. Domácí předváděli v prvním poločase líbivý fotbal a také dokázali svých šancí využít. Byli to ale hosté, kteří otevřeli skóre. Ve 12. minutě se prosadil Rostislav Sobek. Vsetín na situaci zareagoval a za 2 minuty vyrovnal střelou Radima Bubláka. Valaši pokračovali v náporu, který vyústil 12 minut před koncem první půlky. Na 2-1 navýšil Patrik Gerža. V samotném závěru utkání korunovali domácí výhru využitým přímým kopem, který proměnil Jakub Maček a Vsetín tak porazil Nové Sady 3-1. Fotbalisté Vsetína tak už 9 utkání v řadě neprohráli.